Opět počase vás zdravím a musím se vyjádřit k tomu, o čem se nemluví, ale může být pro nás velice zásadní. A pár z vás už to začalo sledovat. Na našem Facebooku jste jistě mohli zaznamenat anketu, zda si přejete společný eurounijní COVID pas, anebo ne. 1% lidí se vyjádřilo, že si COVID pas přeje, a zbytek si COVID pas nepřeje. I z toho je zřejmé, že nechceme, aby nás Evropská unie tlačila do existence COVID pasu. Už v listopadu roku 2020 jsme varovali před tím, že by měla existovat nějaká jedna centrální databáze očkovaných a neočkovaných, protože by to mohlo dopadnout tak, jak to ve skutečnosti nakonec dopadlo. A to, že dneska se chceme zavázat, abychom v Evropské unii měli jednotná pravidla pro EuroCovid pas, tak opět poskytuje možnost, aby se to takhle zvrhlo, aby se proti svobodě a právům lidí použil právě COVID pas, protože jakmile existuje nějaká jedna centrální evidence, tak vždy je riziko, že tyto informace budou zneužity proti lidem, proti jejich svobodě a proti jejich právům. Proto říkáme, že COVID pasem to začíná, ale zákazem chození mezi lidi do bazénu, do hospody to končí. COVID pasem v Bruselu to může začít a vaším vyloučením ze společného života to může skončit. Proto prosím, vyslovte nesouhlas s tímto nápadem Evropské unie. V popisku tohoto videa najdete odkaz. Věřím tomu, že část z vás už se vyjádřila, ale pro ty z vás, kteří to třeba ještě nezaznamenali, tak prosím, věnujte tomu pozornost. Čas máme až do dubna, takže času je poměrně dost a je potřeba, aby se tam těch nesouhlasných názorů objevilo hodně, protože můžeme s tím zatím jenom nesouhlasit, více dělat nedá, protože máme v ústavě článek 10a, který nám říká, že v případě, že se to v Evropské unii schválí, takže i naše právo to bude respektovat, ale do té doby, než se to schválí, tak nesmíme mlčet, musíme vyjádřit nesouhlas a já vás o to ještě jednou moc prosím.